Dzień dobry. Dnes jsme se sešli, abychom se seznámili s osobností Karla Šary, malíře. Tady vidíme jeho autoportrét z roku 1928, když mu bylo 32 let. Byl to především portrétista, ale také realizoval řadu interiérů a nástěnných maleb. Byl scénografem, cestovatelem, dobrodruhem, lovcem a hlavně vášnivým fotografem. A díky této jeho vášni vám dnes můžeme doplnit přednášku spoustou fotografií. Jejich tvůrcem je opravdu sám Karel Šara. Karel Šara by byl bez pochyby zcela zapomenutý, pokud by nebylo konfiskátu z jeho vily ve Staré Vodě blízko Bruntálu. V roce 1959 byl v České republice Šarovi zkonfiskován majetek a byl uložen do muzea v Bruntálu. Takže my dnes máme ve sbírkách 32 jeho maleb a kreseb, spoustu osobních předmětů, ale především 17 fotografických alb, které Šara sám uspořádal, a potom spoustu výstřižků novinových, které Šara sbíral, v nichž se psalo o něm a o jeho práci. Tady se díváme na zápis z matriky o narození Karla Šary. Narodil se 27. ledna v Hrušové rodičům Josefovi Šarovi a Marii Rozené Šrámek. Josef Šara byl pouze, tady napsáno, Fabriksarbeiter, tedy dělník z továrny, a i jeho maminka, manželka Josefa Šary, pocházela ze stejného prostředí. Taky to byla dcera dělníka z továrny. Vezmeme-li v úvahu, v jaké době, v roce 1896, se Šara narodil do takovéto rodiny, pak je obdivuhodné, čeho všeho Šara dosáhl a kam se dostal. Přes tento handicap rodiny vystudoval umění v Praze, nevíme zatím přesně kdy a na jaké škole, ale především narodil se v roce 1896, do jeho života zasáhla první světová válka. Během první světové války sloužil jako letec. Tady ho máme na fotografii patrně se sestrami. Tady je z vojenského ležení u Konjuchy u Toruně. A díky Šarovým albům, které jsou v muzeu uložené, známe i některé jeho rané práce. V roce 1922 vymaloval synagogu v Ostravě v Přívoze. Tady máme fotografie. A v roce 1924 maloval stěny a fresky pro katolický kostel v Koščelci u Čenstochové. Tady máme Šaru z jeho spolupracovníky ještě v tom kostele, ano? Víme, že v roce 1924 získal Šara místo jako scénograf v Krakově v divadle Bagatela a pracoval také pro krakovskou operetku. Protože byl Šara vášnivý fotograf a pečlivě dokumentoval svoji práci, máme i fotografie některých jeho scén. Tato je ze hry Gicus. Vždycky je Karel Šara na těch obrázcích vyfocený, v těch scénách. Štos poza kurtiny. Gitara i jazz band. Tady je fotografie ze hry Devadaši, na níž jsou hlavní protagonisté herec Godlevsky a paní Grabovská. Hra Devadaši. Devadaši je výraz pro indickou chrámovou tanečnici. A ta hra pojednává, je to taneční a hudební drama, pojednávající o příběhu vzniku a historii právě tohoto tance ve starověké Indii. Tady to je Bůh Šiva, tak jak ho Šara namaloval pro scénu. A namaloval dokonce obraz z této hry, který mu pak dlouhá léta visel u nich doma. Tady máme Šaru v kostýmu z této hry. Možná už tehdy hrával, víme, že hrál potom později v některých hrách. Možná ho tato hra ovlivnila, aby se vydal na cestu do Indie, to samozřejmě nevíme. Ale rozhodně se v tom roce začal učit anglicky, tady je na fotografii při výuce angličtiny.
A přestože ještě tu angličtinu dobře neovládal, tak víme, že v roce 1926 se vypravil do Indie. I když doma v Krakově zanechal manželku se synem, tady vidíme syna Zdeňka v kostýmu Koščuška a víme, že ta fotografie je z roku 1925. Prvním působištěm Karla Šary v Indii bylo město Darjeeling. Jistě všichni znáte to místo už jenom kvůli čaji. I tato fotografie je dílem Karla Šary, je obdivuhodné, jak ostrá a jaký široký záběr má na tu dobu. A tady máme už z naší sbírky akvarel Šarův Darjeeling v měsíčním světle. Prvním působištěm Karla Šary pracovním bylo místo u zdejšího fotografa, kde retušoval fotografie, ale protože byl malířem, začal zde portrétovat místní honoraci. Tady máme portrét hraběnky Rizy, Šara při práci v Darjeelingu. A hlavně ho v Darjeelingu oslovila místní divadelní společnost indická, která ho přesvědčila, aby jim vymaloval proscénium. Tady se díváme na to proscénium s oponou. A vyšel potom článek v místních novinách, kde Šaru velice chválí za jeho přístup, že to určitě neudělal pro peníze, ale z lásky k umění, protože honorář, který za to obdržel, mu sotva vystačil na zaplacení pobytu v hotelu. A krom výmalby pro scény a pomohl taky místnímu divadelnímu sboru s uvedením divadelní hry Visma, což je náročná divadelní hra z hinduistického náboženství, součást Mahabháraty, a vymaloval a navrhl pro ně kulisy a pomohl jim se světlem. Tady se přímo píše, že něco takového doposud nebylo v Indii viděno a že je to první taková scéna, kterou indické divadlo v Indii provádí. Tady potom máme několik fotografií přímo ze scén, z herci. Toto má být bitevní scéna. A my máme ve sbírce patrně nákres, který k tomu patřil z roku 1926. A tady je sám Šara v roli krále Adulhima. A patrně hrál dál v tom divadle, protože potom máme fotografii z role ve hře Zlomený meč. Tento kostým Šara patrně dostal darem, protože ho odvezl do Evropy a chodil v něm na maškarní plesy, půjčoval ho svým přátelům. Tady ho máme na kolorované fotografii. Ty první léta Šary v Indii taky byla obdobím, kdy navazoval kontakty nejenom s bílou honorací, ale i s vysokými kruhy indickými. Tady to je princezna z Majurbhajmu, kterou portrétoval, tady je portrét vyfocený. Toto je princ z Majurbhajmu a jeho portrét. A navázal také osobní přátelství s Maharádžou Thakurem, J.N. Thakur, který byl příbuzným Rabindranáta Thakura, nositele Nobelovy ceny za literaturu v roce 1913. Tady je Maharádža Thakur se Šarou, kouří opium. A Maharádža si u Šary objednal portréty celé rodiny. Tady je on, Maharádža a zbytek rodiny. Thakur měl chyba 12 bratrů i sester. Od Maharádži dostal Šara darem vodní dýmku, tady je na fotografii. A my tuto vodní dýmku máme ve sbírce, tak jsem vám ji vyfotila. Není to tak dobrá fotografie, jako Šarova fotografie. A na dýmce je opravdu napsáno profesoru Karlu Šarovi J.N. Tagore, Indie 1927. V roce 1926 a 1927 Šara nejenom vymalovával divadla, portrétoval, ale také podnikl expedici do Tibetu. A tady máme Lhasu, sídlo Dalaj Lámy. Šaru v pokoji v Lhase. A fotil na svých cestách, protože cestou do Tibetu procestoval i Nepál a Bhután, místní obyvatelstvo. Toto je tibetský ďábelský tanec. Toto je tibetský mnich, kterému by mělo být 120 let. Nepálská žena s dítětem, nepálská dívka,
bhutánský žebrák, žena z Bhutánu, další žena z Bhutánu a Šara sám s modlitevním mlýnkem. Šara pracoval nejenom v ateliéru, ale i venku a byl fascinován opravdu místním obyvatelstvem, který portrétoval pro vlastní radost. A my máme ve sbírce v muzeu kůži z tygra, z leoparda, buvolí rohy nebo 5 metrů dlouhou kůži z krajty, python. Šara neplánoval, že by v Indii zůstal dlouho. V jednom článku z těchto let se píše, že Šara přijel pouze studovat místní umění a kulturu a že se brzy vrátí do Evropy a že se snad zapomene na jeho lámanou angličtinu, ale nikoliv na práci, kterou zde vykonal. Takže tady máme Šaru na cestě zpět do Evropy, ale Indie ho natolik okouzlila, že se do ní celá 30. léta pravidelně vracel a neustále cestoval mezi Indií a patrně Polskem nebo Českou republikou. Víme, že byl v Čechách nebo v Polsku v roce 1934, 1936 a 1938. Tehdejší cesta do Indie byla možná pouze lodí, trvala přibližně 14 dní. Ale i tyto dny dokázal Šara využít a portrétoval lidi na lodi. Tady máme fotografii, jak portrétuje Jana Evangelistu Kubelíka, což byl geniální houslista a skladatel český. Je to z roku 1929 na parníku Krakově. Tady máme portrét ve sbírce, který tehdy vznikl. A při cestě do Evropy v roce 1930 zase na parníku Pilsna potkal Purohita Swamiho, to je tento muž, namaloval jeho akvarel. Purohit Swami je taky známá osobnost, přeložil do angličtiny Bhagavad Gita a propagoval v Evropě hinduistický a buddhistický přístup. Tlumačil Bhagaravitu do jazyka anglického. Víme taky, že v roce 1938 daroval Šara zvěřinci v Krakově tibetského medvěda a na kopci Maršálka na Sovinci zakopal urnu s hlínou ze břehu Gangy. Vraťme se ale k tomu, co vykonal v Indii během 30. let. Toto je slavné kino Regal Cinema, které vešlo do dějin umění jako špičková realizace ve stylu Art Deco. Šara byl najat na to, aby navrhl a vymaloval interiéry tohoto divadla, nebo kina. Ale víme, že na začátku 30. let navázal přátelství a spolupráci s tímto mužem, který se jmenuje K.M. Modi. Tento pán byl ředitelem společnosti Western India Theatres a tato společnost postupně skupovala stará kina v Indii, renovovala je a obnovovala a Šara vždycky pro ně vymaloval celé interiéry. Navrhoval a vymaloval a pracoval se světlem. Tady máme leták kina model Talkies v Ahmedabadu. Všimněte si té ženy na té bublině, na té kouli, protože my máme ve sbírce tuto kresbu, která to dost připomíná. A tady bych vám chtěla ukázat, za co byl Šara tolik chválen a vyzdvihován, že on začal v Indii razit nový trend ve stylu toho Art Deco, kdy tvrdil, že je strašně důležité, jaké barvy budou pro interiér zvoleny. Že nejde o to diváka a návštěvníka ohromit a šokovat, ale jde o to nabídnout mu nový svět ve správných barvách, tak aby ho utišil a uklidnil, aby si užil to, co proč do toho kina přišel, a zvláště v Indii, kde je takové horko, aby ty barvy chladily. Často je v těch článcích novinových zmiňováno, že je ten sál vymalován v odstínech zelené, béžové a jiných chladných tónech. Toto je Regal Talkies v Ahmedabadu. Máme zase fotografie. Tady je ještě lešení postavené. Detaily výmalby. Tady jsem celou stránku z alba, aby bylo vidět, jak Šara to album uspořádal, že měl výstřižky novinové a k tomu i fotografie.
Toto je divadlo v Plaza v New Delhi. Šara ale pouze nemaloval, dokonce navrhoval zahrady. Tady je jedna z jeho realizací, nevíme kde přesně. A také vymaloval několik kostelů v Indii, katolických. Toto je svatý Ignác v Bombeji. Tady je Šara při práci. A tady je Šara s vikářem toho kostela. A tady dole mají ceduly. Tady jsem vám ji zvětšila. Je tam napsáno, vymaloval profesorka Šara, Krakov, Polsko. Byl architektem i, toto je obytná vila v Ahmedabádu, víme, že to je jeho práce. A tady je to Maharaja Talkies, tedy znovu kino, v Bombeji. A tady je uvedený jako architekt i designer. Tady jsou dvě zajímavé fotografie z cestování Karla Šary po Indii, protože Indie je veliká a ta místa jsou od sebe dost často vzdálená. Využíval železnici a tady máme holení na železnici. Víme, že na konci 30. let zakoupil právě vilu ve Staré Vodě, blízko Bruntálu. Tady je článek z německého deníku, že indický panter se objeví ve Staré Vodě u Bruntálu. A do této vily právě odvezl z Indie a patrně teda i z Krakova všechny své osobní předměty a malby, které měl v Evropě. Šara byl milovníkem zvířat, nejenom je střílel, ale také je choval. Tady toho geparda s jménem Raja si ochočil jako psa. Choval také dvě opice. Patrně plánoval, že se v té vile usadí, ale plány mu překazila druhá světová válka, která Šaru zaskočila, když byl v Indii. A během druhé světové války zcela ztratil kontakt s rodinou, kterou zanechal ve Staré Vodě. Celých 5 let o nich neměl ani jednu zprávu. Takže Šara v podstatě v Indii uvízl, ale dál pracoval. Pracoval jak pro britskou armádu, jako expert na maskování, ale pracoval i na dalších soukromých zakázkách. Víme, že vymaloval například taneční sál v hotelu Savoy. Tady ho máme na fotografii z roku 1942, když se otevíralo New Globe Theatre v Madrasu. Tady je zase jiné kino, které se jmenovalo Globe. Toto je v Kalkatě, otevřeno v roce 1944. Tady už se píše, že vymalované a designované profesorem Karlem Šarou, tentokrát už je tady Czech artist. Na konci druhé světové války se patrně potom podílel na oslavách v Indii. Tady vidíme pavilon československý a Šaru v kroji na těch oslavách. Šara neprožil v té Indii jen samé zajímavé, milé a krásné chvíle, ale dokonce i života ohrožující okamžiky. Víme, že v roce 1931 ho na výpravě v Himalájích uštknul had a téměř zemřel, kdyby nebylo jogu Fasala Elahiho, který se ho v té džungli ujal a Šara strávil 2 měsíce v jeho chýši. A navázal s tím jogou Elahim hluboké přátelství, ale ztratil s ním potom kontakt po návratu do Evropy a snažil se ho zase najít, když byl v Indii, ale povedlo se mu to vlastně až v roce 1937, když zase onemocněl malárií a čirou náhodou ho v jiném městě potkal a dokonce naučil nebo umožnil, pomohl Šarovi přejít přes žhavé uhlí 10 metrů tam a 10 metrů zpátky a byl i takovým jeho duchovním učitelem buddhismu a hinduismu, který Šaru velice ovlivnil. Tady máme karikaturu Karla Šary, to má být Karel Šara podle nějakého karikaturisty při práci. Je tam napsáno don't disturb, nevyrušovat. Karel Šara byl často obdivován za to, s jakou rychlostí a zaujetím dovede zadanou práci vykonat. Patrně nikdy neměl provlevy s odevzdáním a s termíny. A víme, že vždycky, když pracoval na těch interiérech, pracoval na lešení, tedy vysoko, a když se snažil podívat se na to, co udělal, tak bylo potřeba odstoupit. Víme, že minimálně 2x z lešení spadnul v roce 1937 v Bombeji a potom později v roce 1954 v Austrálii. Ale naštěstí se mu nikdy nic vážného nestalo. Sám si z toho dělá legraci, že je tak zaujatý tím dílem, že zapomene, že je ve výšce, a že teda couvne, aby se podíval, ale že v Indii často zaměstnával chlapce, který neměl na práci nic jiného, než sedět, pozorovat ho a kdyby začal couvat, tak na něho zakřičet, aby přestal.
Po druhé světové válce by se patrně Šara vrátil do Čech, ale protože tady, víme, že tady vlastně ještě i byl, protože díla, která byla konfiskována ve Staré Vodě, některá jsou datovaná z roku 45 nebo 46, ale nezůstal tady patrně po vítězství komunismu v Čechách a rozhodl se, že se vrátí, ale nemohl se vrátit vlastně ani do Indie, kterou Britové začali opouštět a nebylo to už bezpečné, takže přesídlil do Sydney v Austrálii. Takže Šara se usadil v Sydney, ale v Sydney musel opustit svá zvířata. Toho leoparda Raju musel dát do zoo, protože policie, lidé se toho báli a policie ho donutila, že ta zvířata musel dát do zoo. Víme, že Šara dál maloval. Maloval interiéry restaurací, maloval v Sydney Luna Park, bez pochyby portrétoval, ale tato práce nemáme vůbec zdokumentované, protože jsou všechny v Austrálii. Víme třeba, že se v roce 1954 nebo 55 chystal udělat výstavu na Novém Zélandě. Víme také, že byl silný kuřák, dost často to jde na těch fotografiích vidět a v 60. letech už měl dost potíže, onemocněl na plíce a nakonec v roce 1968 v Moree v Austrálii na to zemřel. Aby byl obrázek o Šarovi celkový, tak vám představíme ještě trochu jeho rodinu. Příliš mnoho toho o nich nevíme, jen to, co víme z osobních dopisů, které máme ve sbírce a z fotografií. Toto je jeho manželka Marie. Víme, že byla Polka, protože se tak o ní v rodině hovoří a pamatují si na to. Měli spolu dva syny, staršího Zdeňka a mladšího Mirka. Ten Zdeněk, to je ten chlapec jako Koščuško. Tady je o pár let později zase jeho manželka Marie s oběma syny. Odhaduje mi, že ten Zdeněk se narodil kolem roku 1920. A ten mladší asi o 10 let později. Tady je syn Zdeněk, který se za druhé světové války přidal k československému letectvu v Británii. Tady je Šara s manželkou a mladším synem. To je zase Mirek a tady je jeho kresba od Šary z roku 1936. Proto si myslíme, že tak kolem 1930 se mohl narodit. A tady už potom máme Šaru s druhou manželkou. My nevíme, kdy manželka Marie zemřela, ale domníváme se, že patrně nikdy nebyla ani v Indii, ani v Austrálii. Víme, že byla ve Staré Vodě. Tady už starý Šara s druhou manželkou Adelheid a dcerou Jasmínou. Ta dcera Jasmína se narodila v roce 1958, když bylo Šarovi 62 let. Tady je už teda Šara velice starý. Vidíme, že tady má nějaké památky, žiju na Indii a rozhodně vymaloval sám i pokoj. A tady už potom máme úmrtní oznámení profesora Karla Šary z roku 1968. Zemřel 23. srpna. A aby jsme si ještě mohli udělat celkový obrázek o tom, jaké předměty, tedy jeho díla máme ve sbírce, tak můžeme si prohlídnout sérii jeho maleb a kreseb a je pěkné, že sedíme tady, kde vidíme i některé originály. Toto je tedy patrně nějaký katolický kostel někde v Evropě. Má ho i na fotografiích, ale nevíme zatím, kde to je. Nepodařilo se nám ho určit. Toto je kostel v Glivicích. Stojí dodnes. Toto je Šarovo obilí v Darjeelingu. Nedokončený obraz brána východu. Nádherný pohled na Himaláje. Toto je opět pohled na Himaláje ze zahrad, v něž Šara pobýval. Toto je trochu expresivně laděný průsmyk do Tibetu. Gepardi číhající na zvěř. Máme dvě malby ovlivněné druhou světovou válkou. Tam za panem ředitelem je apokalyptický jezdec. Ale to, co šlo s Šarovi nejlíp, samozřejmě byly portréty. Ty dokázal namalovat úžasně. Tady je zase nedokončený portrét. Tahle rozesmátá krásná dívka, ta je moje nejoblíbenější. Jiný portrét indické dívky. Tady ten obraz sice není signovaný, ale víme, že je od Šary, protože ho máme tady na fotografii.
Zase nedokončený portrét mladé ženy. Ano, ten tady taky visí. I takové pohádkově laděné scény maloval patrně jako náměty pro ty realizace v interiérech. Ráčputská krasavice. Jeden akt. Tady ho máme Šaru při práci na něm. Dáma v pavých perech. A tady to je konec Šarových děl, které máme ve sbírce. A podařilo se nám ale najít už i pár děl, která jsou v soukromých sbírkách. Takže teď vám jen tak krátce ukážu. Tento je v Austrálii. To je v privatných sbírkách. Uh-huh. Tyto dvě jsou v Ostravě. A tady ten Krakovák je někde v Polsku. Ne, to jsou žrudla, jsou různé. Toto je vyšukivanie na širči. A tutaj ten bardzo spadělý Krakovák, to je sklep s antikvami v Toruňu. I dielo Karla Šary. No to neviem, to už nepamätám. Nás interesovalo tylko zdjęcie. To by bylo tak zhruba všechno. Ukázali jsme vám jenom takový průřez s Šarovým životem. Těch jeho realizací je mnohem a mnohem víc. To byl opravdu jen zlomek, který jsme stihli představit. A taky toho ještě před námi mnoho leží k probádání. Vy jste v podstatě první, komu jsme zveřejnili informace, které se nám v průběhu ročního výzkumu podařilo získat. A sami si uvědomujeme, že to má ještě mezery a ještě nás čeká mnoho práce. Děkujem. Já chyba chtěl bych povědět, že... To už vystačí, děkuji. Ne, tylko jak mluvil pan direktor o těch zvězkách našich Polaků i Čechů, a Šara je taká postať bardzo interesująca, tak i to, ta žrudla spółczesna. Teraz szukamy w polskich źródłach bardzo interesujące i dla Szary, a nie tylko zdjęć, ale też artykułów. To jest ilustrowany kurier codzienny, który był w Polsce drukowany między wojnami. Tak, tak to, to są i dotąd źródła po polskiej stronie. Dziękuję bardzo.